Pro mnoho spotřebitelů na celém světě je obtížné vybrat si výrobky, které jsou součástí zdravé výživy. Proto Světová zdravotnická organizace vyzvala před několika lety potravinářský průmysl, aby pomohl spotřebitelům při výběru zdravých potravin. To vedlo ke vzniku Choices program. Díky snadno rozpoznatelnému logu mohou spotřebitelé vybírat potraviny, které obsahují sníženou hladinu soli, transmastných a nasycených mastných kyselin a přidaného cukru. Program je založen na jasných nutričních kritériích, vyvinutých týmem předních nezávislých odborníků. Množství studií prokázalo, že výběrem produktů s logem Choices spotřebitelé zlepšují svůj nutriční příjem a tím své celkové zdraví. S více než 120 zúčastněnými společnostmi a 7000 vyhovujícími výrobky je Choices program globální iniciativou, k níž se mohou připojit výrobci potravin, maloobchodníci či cateringové společnosti. Iniciativa Choices program je výbornou příležitostí pro stále se zvyšující počet společností, které se zajímají o přání svých zákazníků a které chtějí inovovat a vylepšovat nutriční složení svých výrobků. Jako potravinářská společnost můžete i vy podpořit zdravé zásady stravování. Pokud vaše výrobky ponesou logo Choices, pomůžete svým zákazníkům s výběrem nutričně vyvážených potravin. Více informací naleznete na www.vímcojím.cz.